Značkami Vardy si pro letošní sezónu připravila velmi zajímavou novinku s názvem Spací pytel New Dynasty Extreme. Jak sami můžete vidět, nejedná se o žádného drobečka, ale opravdu extrémní podmínky a použití v extrémních podmínkách si takovouto velikost spacáku žádají. Pojďme se teda na něj podívat trošku zblízka. Tak, spací pytel je zabalen v praktickým transportním pouzdře, který lze ještě stáhnout, aby nebylo tak obří. Veškerý spací pytle naší značky jsou konstruovány tak, aby se bez problémů dali použít ke kterémukoliv lehátku od značky Mivardy. Tak, můžeme se podívat na tento spacák trošku detailněji. Tak. Na základě celoročního testování a samozřejmě také velmi náročného testu v kaprském pořadu Carb Time vznikl tento extrémní spací pytel, který se opravdu hodí do jakéhokoliv počasí, jakýchkoliv teplot během celého roku. Vnější vrstva spacího pytle je tvořena z materiálu, který se nazývá peach skin. Tento materiál je velmi dobře prodyšný, ale samozřejmě také voděodolný, takže v případě vlhkosti, rosy, slabého deště se vám žádná vlhkost nedostane dovnitř. Celou horní vrstvu můžeme kompletně odzipovat a použít ji jako samostatnou přikrývku a spací pytel samozřejmě dál využívat v létě, na jaře, na podzim jako jednovrstvý spací pytel. Velmi zásadní a nejdůležitější věcí tohoto spacího pytle je jeho výplň. Ta výplň je tvořena z mikroporezního dutého vlákna. Toto speciální duté vlákno zajišťuje výbornou hřejivost celého spacího pytle, který lze tak použít během celého roku, během ledna, února, března, kdy srdcoví kapraři také vyrážejí k vodě a chytají, dá se říct, ty největší úlovky. Mikroporézní duté vlákno lze jednoduše ve spacím pytli poznat tak, že vrstvu spacího pytle chytneme mezi obě ruce a promneme mezi sebou. To duté vlákno by se nemělo jakoby žmolkovatět, ale mělo by krásně mezi rukama volně se pohybovat. Což, jak sami samozřejmě můžete vidět, v případě našeho spacího pytle ta vrstva toho dutého vlákna opravdu velká. Další praktickou vychytávkou, se kterou se můžete setkat na všech spacích pytlech značky Mivardy, je integrovaný vnitřní límec, který brání úniku tepla zevnitř spacího pytle. Tento integrovaný límec je z hřejivého mikroflízu, takže opravdu můžeme garantovat, že budete spát jako v peřince. Další praktickou vychytávkou jsou lemy zipů, protože samozřejmě pokud budeme spát v lednu, v únoru, v březnu, kdy teploty jdou hluboce pod nulu, tak je potřeba mít zatěsněné kompletně všechny možné úniky tepla ze spacího pytle. Proto oba dva zipy máme kompletně překryté touto chlopní. Vnitřek spacího pytle je tvořen hřejivým mikroflízem. Ten je samozřejmě jak na vnitřní vrstvě, tak i na odzipovávací vnější vrstvě. Spací pytel se standardně uchycuje k rybářskému lehátku pomocí speciální kapsy. Ta je jak na vrchní části spacího pytle, tak v nožní části. A potom ještě pomocí stahovacího popruhu, který přetáhneme přes spodní část lehátka a utáhneme. Samozřejmě každého kapraře zajímá, jaké jsou použity zipy na spacím pytli, protože v noci, kdy spěcháte k záběru, se potřebujete ze spacího pytle poměrně rychle dostat. Sami můžete vidět, že naše zipy jsou takzvaně trhací, takže jedním pohybem rozipujete celý spacák. Rozměry spacího pytle jsou 225 cm délka a 95 cm šířka. Spací pytel spolu s taškou váží okolo 6,5 až 7 kg.